Takže co si vidíte u nového videa, dneska jedeme tady do Eindhovenu. Už nám zbývá jenom 6 hodin a 40 minut. Co nám to říkáš, Martine? Užíváš si cestu? S tebou určitě. Takže valíme. Tak jo lidi, takže máme asi 8, půl 9. Dojeli jsme tady na hotel. Kubo, dáš nám room tour našeho krásného pokoje. Takže začátek. Docela v pohodě, krásný pokoj, rozsvítíš tady. Jo. Bum. Je takový nejnovější. Tady máme krásné zrcadlo. Tady se odehrávají děje. Tady se budou odehrávat dějiny. Tady se budou odehrávat večerní zážitky. Tady máme krásné křeslo, takže bude to velký. Tak jo, takže už jsme tady na ubytku ubytovaní, v našem krásném ubytování. Teď asi půjdeme ještě na večeři a zítra se vám ohlásím z parku. Takže my jsme tady na papání, tady s Tobím. Co, těšíš se na jídlo, co jsi dal? Salámovou pizzu. No tak to je krása, jsme tady se všema, takže čau lidi. Bude to dobrý. Jo, už jsme dojedli, teď tady ještě jdeme se projít po vánočním Eindhovenu, takže hodně dobrý. Mají tady úplně že výzdobu, takže je to hodně zajímavý, je nás hodně. Hej Davide, ty taky vloguješ, jo? Ale schop to, jo, Já mám tady video. Teď já. Dobrý, jo, kurva. Takže si... Vyzývám tě na beton, Vyzývám tě na beton, Macha, kolo. Kdo natočí lepší video, jo? Tak jo, 3, 2, 1, teď. A... Takže teď asi půjdeme na hotel a dáme už pohodu večer a zítra už konečně do parku, takže už se fakt těším, bude to velký. Dáme si první jízdy, všechno vám to natočím. Tak jo, tak už jsme na ubytku, už jsme hezky navečeřený, pohodička, všechno. Máme tady už kola všechny. Já už si dám asi sprchu a půjdu se vyspat a zítra už se těším dost na park. Asi park je otevřený až od 3, takže budeme ještě pohodovat tady a pak to pojezdím. Mám s sebou GoPro, takže vám určitě něco natočím a bude to sranda. Těším se, takže se vidíme ráno zatím. Tak jo, máme něco kolem 1, dáváme si tady lehkou sváču před ježděním, toustíky a ve 3 půjdeme na to. Co chutná? Jo, to špicá. Ukaž nám to. Tak jo, už jsme tady před halou a jdeme dovnitř, jdem to zčeknout. Jdem na to. Tady máme schůdky, vypadá to libově. Video 3, 1, 2, jsme tady. Vypadá to úplně dream shit. Že Ungi? Vypni to, já točím teďka. Teď točím máte jeden. Tak jo, už tady máme chrániče, máme kola. Za chvilku to půjdeme projet, vezmu si GoPro. A natočím vám něco určitě, takže jdem na to. Tak jo, jsme tady v parku, tady s Davčou Ungrem. Jdem si dát nějaký laničky. Je to teda mega obří, nikdy jsem takovýhle park nejezdil. Takže dáme první rozehřívačky a pak to asi naskáčem, no je to hard. Pojď Dave, ukaž nám něco, nějakou první laničku. Tenhle první box, tak má mega koplej dopad i odraz. Takže je hodně těžký se tam do toho trefovat, ale myslím, že to vyladíme. Čeho Dave? Představec se ti jebe? Křupe.
tamhle jsme si dali tady takovou krátkou session, rozešťovací první den. Dneska máme čtvrtek. Vzal jsem si tady GoPro a něco vám potočím. Jdem na to. Fucking with my gang, we popping off the big skank. Get hopping off of my lane. I know these bars I got are insane. Cause I'm fucking the track. I attack like a Mac when I rat-a-tat-tat and I leave your brain splat. Y'all can't react, I'ma smoke me a pack and just sit back, relax, cause I'm bringing it back. I've been back at it. On this music like a bad habit. I abuse it like a crack addict. I soup the beat and take a crack at it. I'm back at it. These damn pagans, they can't have it. I'm spitting truth like a cold passer. A soul rapper for these old bastards. Fake rappers lack talent. Hollow tip like a black talent. I don't play games like backgammon. I'll slap a bitch backhanded. Fake rap. Tak jo, dal jsem si nějaký rozehřívací liney. Už jsem skočil i ten step up, takže z toho mám radost. A teď tam zkusím začít dělat triky, no bojím se toho, protože je to největší park, co jsem kdy jezdil. Ale uvidíme, jdem na to. Zkusím si dát na prvním boxu one foot seat grab do one foot x-upu a na druhém třeba tar grab jenom. Lack talent, hollow tip like a black talent. I don't play games like backgammon. I'll slap a bitch backhanded. Back at it, I'm back at it. Sometimes I spit this. Tak ten tar grab jsem teda trošku vypustil, ale dám to tam teď. Druhý pokus. Sporadic. Sometimes I spit it so slow, but sometimes faster. Double time master. It's a disaster when I get plastered and talk to your girl like Mr. Bombastic. High mathematic like Mr. Fantastic. I'll trick. Tak jo, to jsme dali. Teď zkusím dát cérku, že tady dám kenken přes roh, pak tam možná chci zkusit kenken tar grab, to ještě uvidím. Zatím kenken, otočím se, 2 sedmičku a pak tady transfer do voly a vyjedu na step up. Up my sleeve like Mr. Go Gadget. Said I'm there for the kill, no need to chill. I grind until I got fans screaming, yo, come to Brazil. Or I got a pool house up on the hill, and I got my girl who really know how I feel. Yo, what's the deal? Tak dali jsme si tady takovou session. Sám mě to baví ten park, ale určitě jsem chci zajet někdy znova a dát tady lepší triky, protože ten park je fakt velký a najíždím si to pořád a bojím se toho dost. Ale dobrý, tak dali jsme si teď session ve velkém parku a teď jsem si vzal mikinu, protože mi už bylo teda trošku, protože mi už byla trošku zima a teď si mám ještě GoPro na rezi a dám to nějaký ty větší triky, jako třeba flip a takhle uvidíme. Zkusíme něco nového možná a chtěl bych dát 6 přes spinu, tak to vám taky natočím. Tady Tobyho, místního střelce mladýho, co nám ukážeš Toby na rezinu? Tak pojď, dávej. Yes, krásně. Co na to říkáš? Nádherný. Jo? Teď si dám troječku. Ježiši, fuj, co to bylo? Tak znova. Tak jo, jak si vyčistíme tu trojku. Jestli to už bylo dobrý. Tak si dáme. Dal jsem si flipa a tady Tobiáš stará mě koluje jako bar spin, tak to jdem zkusit, snad to nebude úplně potrat, ale chcem to vidět první od tebe, Toby. Jo, pojď na to. Yes, krásně. Teď na to jdu já. Yes, Váro je tam na pohodu. Uznáš mi to, Toby, jo? V pohodě. Jo, máš to lepší jako já. Ale Toby, ty nám teď ukážeš, 3 šerebáro si tady říkal, viď? Tak to bude velký. Pojď dávej, pěstičku. Boom. Yes. Určitě ho taky sledujte na Instagramu, tady vám nechám. Protože je to mega center, mladý. Určitě to dotáhne ještě daleko. Teď bych si chtěl dát tu 6 přes tu spinu. Docela se toho bojím, ale snad to vyjde, no. Musím hezky v klidu. Dám to snad. O ježiš. To bylo strašný. Yes. To bylo dobrý už. Dal jsem si už tu trojku. Myslím, že mám pro dnešek splněno.
Budu si teď dát nějakou sláču, pak už půjdem na úbytko, že mám radost dneska. Super session. Tak jo, teď tady Kuba melou. Teď je double flare. Najíždí si to zatím. Myslím, že to dá jak nic. Co myslíš, dá to Kuba? Jo, Dá to z první, viď? asi jo. Určitě. No, 100%. To mohli tam to dá na každý. On to taky. Jo! Jo. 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 Jo, ne! Tak Kuba dal teď úplně stejný pokus jako včera. Odjel to, ale zase si ťuknul do zdi, takže teď už to bude čistě srdce. Jo. Jo. Ne. Na to. Jo. Ne. Jo. Ne. Yes. No. Tak jo, tak je to tam, Kuba to dal. Mám mega radost za něj, protože je to vlastně první double flare v Čechách a ještě k tomu 17. Takže mega top. A tímhle bangem bych asi ukončil dnešní video. Děkuju moc, že jste koukali. Určitě budu rád za nějaký like, za nějaký odběr a určitě se vidíme zase příště. Zatím čus.